Bravo. Hej Vaso, kde jsi ty? Jsem na té stejně, kam jsem šel. Jo. Lidi 6 subů, a jdem teda tyto lidi 6 subů a jdem. Soutěž. Teď bych dostal, jo? Duel Meissner. Víc, co nemá kiloru. Znáš Roblox, znám Roblox. Ahoj, svinkej. To zní jak svině, ale OK. No, nebudu ti říkat, no comment. Hej, tak se, jak jsi dělal? Ah, que louro. Lidi, lidi, víte? Nemám, nemám ty kontakt. Kdo to je ten majstr, to je to. Snad tě jak dám mrtku. Já mám tvojí mám taky jak mrtku, tak jako co? To pusí dám mrtku. IP. Já ti ho napíšu, v pohodě. On tě spojit, jo. Sráči. Sráči jeden. Šedek a vám ukážu oveřenou příležitost, jak si můžete do roka velmi výrazně zvednout své příjmy a životní úroveň. Na tuto video prezentaci se díváte, protože patříte... Kašuna, to už nebaví. Gepo. Kašuna, to už nebaví. Gepo.